Tak tentokrát zahnutí stačilo, zdravím z Lobeského jezírka, které je krásně čisté. Dá se tady krásně vykoupat i se psem, je to tady povolený, takže pejskaři jsou jim dveře otevřený. A teď převedu svoji čubajznu připravit ke startu, hop. Je tady krásný plavání, krásná příroda, akorát by tady bylo potřeba zasázet více stromů, jinak je to tady naprosto perfektní, úžasný, bez lidí a mluví se tady nádherně česky. Za mě všechno.